A dneska si ukážeme, jak si namalovat na tvář avatara. Mě tento nápad napadl, nebo spíš moji kamarádku napadlo, že bych na to mohla natočit video. Takže tady to máte, je to tak jakoby na poslední chvíli, ale proč ne, máte na to ještě den. A fakt tohle je ultra lehký, takže to zvládne každý, takže se nemusíte bát a my můžeme jít na to. Trochu jsem se přiblížila, abyste na mě lépe viděli. A já si teda sepnu vlasy. Vezmu si tady nějakou obyčejnou gumičku. Abych pravdu řekla, já už jsem jednou si avatara na tvář malovala, dokonce nedávno, tak uvidíme, jestli se mi tentokrát taky povede. Jako první teda použijeme lepidlo. Já jsem to teda viděla v zahraničí a oni si tím... Teď to bude znít divně, ale prostě si slepili obočí asi takhle. A ono to obočí se vám potom nikam nehne a líp se s ním manipuluje. Jo, teď to vypadá úplně krásně. Ale fakt to funguje. A teď si vemte nějaký štětec, já mám tady plochý na make-up, který stál asi 1 libru, takže ho můžu zničit. A taky budete potřebovat barvu. To je asi základní věc, bez které se neobejdete, takže určitě kupte barvu. Pokud se ptáte, tak tato barva stála 60 korun, poměrně dost, a koupila jsem ji v Tigeru. Akorát ona není zase tak sytá, tak budeme muset vrstvit. Z mé zkušenosti, teď jsem to udělala taky zase blbě, naneste míň vody, abyste tu barvu měli prostě hustší. A já začnu asi od vrchu. Pokud budete chtít nanášet druhou vrstvu, tak použijte fén, ono vám to urychlí to sušení a ten finální look budete mít rychleji udělaný. Nedokonalosti pak můžete vybarvit ještě menším štětcem. Teď jdeme asi na tu nejtěžší část a to jsou pruhy na tváři. Já použiju tuhle černou zase barvu na obličej. Koupila jsem ji zase v Tigeru. Vezmu si na to nějaký plochý štěteček, takže asi tento. A postupně dělám různé čáry. Takže začnu asi prostředkem. Nejprve si tu čáru tak nějak načrtnu. Načrtnu, já už neumím mluvit. A potom ji zvýrazňuji. Sice mi brada ještě neuschla, ale já už začnu pomalu tady různě tvořit tubky a použiju na to tuhle bílou tušku od Miss Sporty. Stála asi nějakých 15 korun DM-ku, ale vy klidně použijte bílou barvu na obličej, to bude 100x lepší než tohle, protože o něm tam obličeji nejsou tak výrazný, ale jdou tam vidět, ale fakt jako nejsou tak výrazný, radši použijte bílou barvu na obličej. A teďka už stačí nanést řasenku. A aby vám ty řasy fakt vynikly, nebojte se toho a naneste tam ty řasenky víc. Teď si jenom rozpustíme vlasy. Můžete si zaplést copánky. Já teda si nějaký taky zapletu. No, dejme tomu. A mě teďka napadlo, že bych, protože avataři mají i různý peříčka na sobě nebo různý dekorace, šperky, které já teda nemám, ale peříčka tady mám, takže to bychom mohli využít. Je, a vypadá to pěkně, dívejte. A myslím si, že to bude držet. A tohle je finální look, dejte mi vědět, jak se vám to líbí, já jsem s ním docela spokojená. Ty vlasy tomu dodali šmrnc a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!